Ahoj děti, v opakování budeme pokračovat na stránce, která je nadepsána plný červený obdelník. Začneme prvním cvičením. Jsme na opakovací stránce, takže pracujte úplně samostatně. Přerušte si video, až budete mít toto cvičení hotové, opět ho puste, no a porovnáme řešení. Tak, máme hotovo. E, co jste udělali nejdřív? Nejdřív jste si přečetli zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, napiš a počítej. Tak, a já tady otevřu zrovna to řešení. Vy jste přečetli u té úvodní úlohy toto zadání. Malá. Ema má čtyři jablíčka, snědla jedno jablíčko. Nejdříve jste si utvořili otázku. Kolik malé emně zůstalo jablíček? No a nakreslili jste znázornění. Jedno, druhé, třetí, čtvrté kolečko jako jablíčka. No a protože nějaké jedla tak ubilo, tak jedno jste ze zadu škrtli. Napsali jste k tomu příklad 4 bez jedné rovná se 3. Odpověděli jste, malé emně zůstala 3 jablíčka. Druhá úloha, nejdříve jste četli. Míla má dvě hrušky a Pepa má dvě hrušky. Otázka, kolik má Míla a Pepa dohromady hrušek? Znázornili jste. Hrušky, které patří Míle, prázdná kolečka, Pepovi hrušky plná kolečka, příklad dvě a dvě, dáváme hrušky dohromady, rovná se čtyři. Takže Míla a Pepa mají dohromady čtyři hrušky. Máte to taky tak? Jestli ano, tak vám gratuluji.